já bych po zajímavých přednáškách mých kolegyň navázala a přispěla do dnešního neonatologického večera i svojí prezentací. Je to kazuistika pojednávající tedy o adnátní streptokokové infekci. Budu prezentovat případ časné novorozenecké sepse, kterou jsme řešili na našem oddělení minulý rok těsně před Vánoci. Jednalo se o novorozence se čtvrté fyziologické gravidity. Dítě se narodilo v centru intermediární péče v týdnu 35+4. A i když ta gravidita do té doby probíhala nekomplikovaně, ten porod provázelo spoustu rizikových faktorů, jako je předčasný odtok plodové vody, který trval 18 hodin, intrapartálně pak odtekla ještě skalená plodová voda. Status GBS byl u matky negativní, ale byla přítomna subfebrilie, a to po celou dobu porodu. Intrapartálně matce nebyla podána žádná antibiotická profylaxe. Ten porod nakonec probíhal spontánně záhlavím, dítě mělo bezprostřední poporodní adaptaci úplně bez problémů a pupečníkové pH bylo také v normě. Každopádně po 11. minutě dochází k rozvoji nebo k alteraci klinického stavu, dochází k rozvoji dyspnoe a grantingu, a proto bylo dítě časně z porodního sálu převezeno na novorozeneckou jednotku intenzivní péče, kde se postupně začaly rozvíjet desaturace, které si vyžádaly zahájení inhalační oxygenoterapie. Dítě bylo při přijetí febrilní a postupně docházelo k progresi dechové tísně. K tomu všemu byla přítomná ještě tachykardie a zhoršené prokrvení periferie. Na vstupním rentgenovém snímku byla oboustranně snížená transparence plic. Tady můžeme vidět ten snímek právě z toho centra. Ta transparence je snížená hlavně bazálně a je tedy oboustranně. Nejprve byla zahájena neinvazivní plicní ventilace, ale pro zvyšující se nároky na oxygenoterapii až k 75% bylo nutné dítě ve věku 6 hodin endotracheálně intubovat. Z endotracheální kanily byl odsáván krvavý sekret a následně byla podána první dávka exogenního surfaktantu. Následně probíhala umělá plicní ventilace s maximální frakcí kyslíku. Tento stav vlastně se odrážel i v laboratorních hodnotách acidobazické rovnováhy, kde byla postupně progredující nebo rychle progredující kombinovaná dekompenzovaná acidóza. Hodnota pH se dostala až na 6,92. K tomu všemu byla patrná hypotenze, velmi závažná hypotenze, která si vyžádala zahájení kombinované oběhové podpory. Kontinuálně byly podávány katecholaminy, nebo bylo zahájeno podávání a dítě bylo stále febrilní. Na snížení té tělesné teploty byl aplikován paracetamolový čípek a antibiotická terapie nebyla zahajována. Pro alteraci toho klinického stavu a vlastně proto, že dítě se dostávalo do šoku, tak byl domluven překlad na naše oddělení, na naše pracoviště a dítě bylo letecky v kritickém stavu transportováno na jednotku intenzivní a resuscitační péče. K nám se dítě dostává tedy ve věku 10 hodin. I při plném nastavení konvenční ventilace je maximální saturace 60%. Dítě má příznaky šoku, je bledocianetické, mramorované, s poruchou vědomí. I přes tu oběhovou podporu je přítomna kritická hypotenze s tachykardií. Vlastně tady na obrázku, nebo respektive na grafu, můžeme vidět tu červenou linii, to je vlastně hodnota středního arteriálního tlaku, kterou by měl minimálně dosahovat novorozenec narozený v 35. týdnu těhotenství, to znamená 35 mm rtuťového sloupce. A naopak ta modrá linie, to jsou ty námi naměřené hodnoty. Ani starší, ani mladší novorozenec gestačně by se neměl dostat pod 30 mm a vlastně tady vidíme, že na těch 30 to opravdu nešlo i přes tu oběhovou podporu.
dítě potom mělo teplotu již normální, každopádně pro ten klinický stav byla aplikována druhá dávka exogenního surfaktantu po odebrání veškerých kultivací a byla zahájena antibiotická terapie v kombinaci ampicilin, gentamicin a sefotak. Ten ampicilin ve zvýšené dávce 100 mg na kilo. Objevová podpora byla dále znovu navýšena a během té hodiny po přijetí nám vycházely laboratorní výsledky, časné vlastně markery infekce nebo zánětu, interleukin 6 a prokalcitonin s téměř neměřitelnými hodnotami nebo neměřitelnými. Patrná byla v krevním obraze i neutropénie. Dítě dostávalo plazmu, protože byla přítomna hypoproteinémie a i patologický hemokoagulační screening patrně nebo při rozvoji diseminované intravaskulární koagulopatie. Krátce po tom přijetí už nám vlastně mikrobiologická laboratoř hlásí pozitivitu gram pozitivních koků v odebraném aspirátu na rentgenu plic, oboustranně difuzně snížená transparence, velmi suspektně při rozvoji teda zánětlivého infiltrátu v plicním parenchymu. Bedside sonografické vyšetření vyslovilo podezření na suspektní intraventrikulární hemorgii druhého stupně vlevo a vlastně ten stav dále progredoval. Ve 12 hodinách věku je stav následně alterován do těžké bradykardie. Vlastně k veškeré té intenzivní péče byl podáván ještě adrenalin v bolusových dávkách. Byla krátce prováděna nepřímá srdeční masáž, po které se srdeční akce normalizovala, ale přetrvávala kritická hypotenze. Krátce byla zkoušena i vlastně vysokofrekvenční oscilační ventilace, která však byla prosto bez efektu. Bedside echokardiografické vyšetření s názvem těžké dysfunkce komor při suprasystémové plicní hypertenzi a tohle bylo potvrzeno i vlastně výraznou elevací kardiomarkerů. Krátce na to byla zahájena terapie inhalovaným oxidem dusnatým, ale stejně jako při té nekonvenční ventilaci, to bylo naprosto bez efektu na ten již rozvinutý kritický stav. Hodinu po té první bradykardii nastává další, je vlastně adrenalin i dobutamin jsou následně zvyšovány, ta oběhová podpora je téměř maximální. Opakovaně byla prováděna nepřímá srdeční masáž, aplikován adrenalin i bikarbonát v bolusových dávkách a pro rozvoj irreverzibilního stádia septického kardiogenního šoku nastává ve věku 14 hodin, vlastně 4 hodiny po přijetí na oddělení exitus letalis. Ještě ten den odpoledne nám vlastně výsledky mikrobiologického vyšetření ve všech lokalizacích, které jsme vyšetřovali, potvrzují nález streptokokus a galaxie. Pozitivní byla i hemokultura a postmortem byl streptokok prokázán i v plicní tkáni novorozence. Následně nám dohlašovali, že ten streptokok se prokázal i u matky. Když se dostanu teď k teorii, streptokokus a galaxie je beta-hemolytický streptokok skupiny B, je to běžný komenzál gastrointestinálního traktu dospělých. Na novorozence je přenesen vertikálně ascendentní infekcí z děložního kompartmentu. Novorozenec může být kolonizován až v 50% případů, ale pouze 1-2% případů z toho rozvine opravdu GBS infekci. Přesto se jedná o jednu z nejzávažnějších a nejčastějších příčin časné novorozenecké sepse a nejčastěji v 80% případů se příznaky rozvinou už do 6 hodin po porodu. Příznaky jsou celkové, nespecifické, od respiračních přes neurologické až po oběhové. Může to mít vlastně fulminantní průběh, často se projevuje septickým šokem a v případě, že se rozvine, tak je mortalita vysoká. Co se týče diagnostiky, tak diagnostika se opírá o vyšetření zánětlivých markerů a po odebrání hemokultury. Na tu hemokulturu by se mělo myslet i hned, jak se pomyslí na diagnózu sepse. Dalším takovým
diskutabilním vyšetřením je odebrání likvoru, který v té akutní fázi není úplně nutné provádět lumbální punkci, což třeba u nás úplně proveditelné nebylo. Každopádně, jak, když je právě ta sepse rozvinutá jako celkově, multisystémově, nemusí být lokalizovaná, nemusí se projevovat jako meningitida, i když patrně ten likvor by byl taky v našem případě pozitivní. Tady jsme ilustračně zobrazili vlastně vyšetřované zánětlivé markery. Popíšu hlavně ze začátku CRP, C-reaktivní protein, který se vyšetřuje u spousty, je v diagnostice celkem přínosným markerem. Vlastně k jeho elevaci dochází až 18-20 hodin po začátku té infekce. Je vlastně jeho nástup je pozvolný a přetrvává dlouho a využíváme ho spíš k monitoringu vývoje té infekce. Co se týče nějakých častnějších markerů, tak se jedná o interleukiny nebo cytokiny, to znamená interleukin 6 v našem případě, a prokalcitonin, který mají ten nástup častnější, strmější, odpovídají, jsou vlastně dostatečně specifické. Další markery, které jsou třeba jenom pouze v preklinickém stádiu vývoje, tak nepoužívají se u nás, tak vlastně jsou zkoušeny, protože jsou úplně nejvíc časně nastupující a nejspecifičtější, a vlastně to je cíl, co chceme vlastně docílit, toho najít nějaký marker, který by nám tu sepsi odhalil třeba ještě před zahájením klinických příznaků. Co se týče například změn v krevním obraze, absolutní hodnota leukocytů může být buď snížená nebo zvýšená pod 5 nebo nad 20 000 leukocytů. Potom hodnotíme i IT index, což je poměr mezi nezralými formami neutrofilů a celkovým počtem. Nad 0,2 je vždycky ta sepse suspektní, nad 0,4 je potvrzená diagnóza sepse. Při té sepse může být patrná i trombocytopenie, ať se hodnota pod 150 000 trombocytů. Potom, když srovnám teda tabulku a graf u našeho novorozence, ve věku 11 hodin byla patrný pokles vlastně leukocytů, ale žádná dramatická hodnota. CRP pouze 7 mg na litr, ale už se nám zvýšil ten IT index a právě prokalcitonin a interleukin 6 jsou výrazně zvýšené, vlastně, což odpovídá vlastně i tomu časovému průběhu. Po diagnostice se dostávám k antibiotické terapii. Při časné GBS sepsi by se mělo antibiotická terapie zahájit do 1 hodiny po stanovení té diagnózy a až po odběrech kultivačního materiálu. Antibiotika se podávají intravenózně a zavedená kombinace je ampicilin-gentamicin pro svůj synergický účinek. Ten ampicilin ve zvýšené dávce 100 mg na kilo. Intervaly vlastně dávkování a absolutní dávky těch antibiotik jsou uvedeny tady v tabulce. Pokud vlastně už nám pak přijde nějaké výsledky z mikrobiologických vyšetření, tak terapii deeskalujeme, cílíme. A v případě, že dojde k úpravě klinického stavu, hemokultura je negativní a nemáme ani vlastně elevaci zánětlivých parametrů, měla by se ta antibiotická terapie časně ukončit. U nás je takový zlatý standard ukončení po 48 až 72 hodinách. Ve světě se většinou ukončuje ta terapie dříve. Protože je ta časná GBS sepse závažná, chtěla bych teď mluvit o nějakém prenatálním a postnatálním managementu. Co se týče těhotenství, existuje strategie aplikace intrapartální antibiotické profilaxe právě jako prevence rozvoje časné neonatální GBS infekce. U všech těhotných je prováděn, u všech sledovaných těhotných je prováděn screening GBS, který je prováděn ve 35. až 37. týdnu těhotenství. Je prováděn vaginorektální stěr a podle toho výsledku je matce přisouzen GBS status, se kterým vlastně přichází k porodu. A při porodu jsou ještě sledovány další rizikové faktory, například předchozí dítě, které mělo invazivní GBS infekci,
GBS bakteriurie zachycená kdykoliv v té stávající graviditě, pokud se jedná o prematuritu, předčasný otok plodové vody víc než 18 hodin a pokud je matka febrilní, což může být první příznak chorioamnitidy. Co se týče antibiotik, nejčastěji se používá krystalický penicilin intravenózně prvních 8 hodin po 4 hodinách a dále po 6. U nás streptokok bývá výborně citlivý na penicilin a pokud není patrná nějaká rezistence nebo alergie matky na penicilin, tak je to dostatečná profylakce. Alternativou je pak ampicilin, cefazolin, klindamycin a eventuálně ještě vancomycin, ale to už je taková porodnická problematika spíše. A potom, když se dostanu vlastně k prevenci rozvoje sepse a záchytu časné GBS sepse u novorozenců, tohle je takové schéma, které vydala Česká neonatologická společnost, kde vlastně hodnotíme status matky vzhledem k GBS, ty rizikové faktory a to, jestli jí byla intrapartálně podána antibiotická profylaxe dostatečně, to znamená alespoň 4 hodiny před porodem. Pokud ano, nebo pokud žádné rizikové faktory přítomny nejsou a matka je GBS negativní, dítě monitorujeme běžně, jak jsme zvyklí. U nás na oddělení je to prvních 6 hodin života po hodině a následně do věku 24 hodin po 3 hodinách. Pokud ta antibiotická profylaxe byla nedostatečná nebo žádná, ten monitoring novorozence je mnohem intenzivnější. Vlastně nově jsme změnili, že v prvních 2 hodinách života je to dítě monitorováno nebo respektive observováno po 30 minutách. Hodnotí se saturace, srdeční akce, dechová frekvence a barva. 2 hodiny, tyhle vlastně observační hodnoty zapisuje neonatologická sestra do dokumentace a 2 hodiny po porodu je lékařem zhodnocen stav toho dítěte a Česká neonatologická společnost doporučuje minimálně 24 hodin monitorovat po 3 hodinách následně. My na našem oddělení vlastně ty děti observujeme do věku 48 hodin. Každý den by mělo to dítě být zkontrolováno 2x. V jakémkoliv případě, ať už se jedná o novorozence rizikového nebo ne, v případě přítomnosti klinických známek sepse nebo rozvíjející se infekce by měla proběhnout další diagnostika, eventuálně být zahájena antibiotická terapie. Tak, závěrem se dostávám k incidenci, aby tak bylo jasno, jak častá diagnóza to je. Incidence je 0,23 případů na 1000 živě narozených dětí. Je to aspoň tady údaj evropský. V České republice je vektorem GBS až 30% rodiček, respektive údaje se různí, většinou je to rozmezí mezi 15 až 40% a vlastně protože je to takhle časté nosičství, tak byla zahájena ta intrapartální profylaxe Českou gynekologicko-porodnickou společností. Znovu bych zopakovala, že symptomy časné GBS sepse se v 80% případů projeví do 6 hodin věku, tedy časně, a negativní výsledek, jak jsme třeba mohli vidět při naší kazuistice, negativní výsledek GBS screeningu nevylučuje, že by se ta sepse měla rozvinout. Intenzivní monitoring je tady zdůrazněn proto, že opravdu ty první 2 hodiny jsou důležité, těch prvních 6 hodin taky a vlastně není nic jednoduššího, než občas dítě zkontrolovat. Letalita v případě dětí na 35. týden se udává kolem 2%, pokud je to dítě mladší, gestačně mladší, tak je to až 20%.